Byzantský katolický patriarchát jménem všech pravověrných křesťanů světa vyjadřuje podporu rodičovským organizacím 193 členských států OSN. The Byzantine Catholic Patriarchate, on behalf of all true Christians of the world, expresses support to parents' organizations of the 193 UN member states. Rodiče se v těchto dnech obrátili s radikálním protestem na výbor OSN pro takzvaná práva dítěte. In these days, parents have turned to the United Nations Committee on the so-called rights of the child with a radical protest. Ve dnech 17.9. až 5.10.2012 probíhá zasedání výboru OSN v Ženevě. Committee session is being held from the 17th of September to the 5th of October 2012 in Geneva. Rodičovské organizace vznesly celosvětový protest proti politice OSN. Parents' organizations published a document entitled Global Protest Against the UN Policies. Protest je namířen proti brutálnímu rvaní dětí z rodin. The protest is directed against brutal removals of children from their families. Je provázen internetovou peticí. It is connected with an internet petition. Vinou vedení OSN již miliony dětí nenávratně ztratili své milující rodiče. The United Nations is to blame for millions of children having irretrievably lost their loving parents. Duševní a psychické škody způsobené dětem a rodičům jsou nevyjadřitelné a nevyčíslitelné. Mental damage caused to children and parents is incalculable and inexpressible. Hrůzostrašné a šokující statistiky uvádějí. Scary and shocking statistics show. Každý týden jedna rodina jen v 5milionovém Finsku páchá rodinnou sebevraždu v následku psychického stresu způsobeného zločinci juvenální justice a současnými piráty sociálních služeb. Every week one family in 5 million Finland commits family suicide as a consequence of psychological stress caused by juvenile justice criminals and contemporary pirates of the social services. Ve Finsku jsou tyto rodinné sebevraždy už masovým jevem. In Finland, these family suicides have become a mass phenomenon. Desítky otců zabili své děti, jejich matky i sami sebe v děsivé panice z juvenálníků, kteří se jako teroristé prolámovali do jejich bytů a domů. Dozens of fathers have killed their children, their mothers and themselves in abject panic when juvenile workers broke into their houses like terrorists. Tyto statistiky jsou přísně utajovány. These statistics are strictly classified. Za medializací jsou rodiče krutě trestáni. Parents are severely penalized for mass media disclosure. Přesto se některé případy nepodařilo utajit a byly zveřejněny. In spite of that, some cases failed to be concealed and were published. V dubnu 2011 ve městě Ikalinen otec zastřelil svou ženu, syna a pak sám sebe, když se bestiální juvenálníci vlamovali do jeho domu. In April 2011, in the town of Ikalinen, a father shot his wife, son and then himself, while bestial juvenile justice workers were breaking into their house. V říjnu 2011 ve městě Varkaus otec z rodiny zabil svou ženu a 10letého syna nožem, když státní patronát demoloval dveře domu. In October 2011 in Varkaus, a father of the family killed his wife and 10-year-old son with a knife when social patronage workers were demolishing the entrance door. V listopadu 2011 ve stejné situaci otec zabil své 2 děti v obci Tyronovo. In November 2011, a father in the same situation killed his 2 children in the village of Tyronovo. V prosinci 2011 ve městě Vantaa otec zabil 5letou a 8letou dceru v situaci, kdy se sociální pracovníci blížili k jejich domu, aby jim ukradli děti. In December 2011 in Vantaa, a father killed his 5- and 8-year-old daughters when social workers approached their house to steal their children. V prosinci 2011, když juvenálka vylamovala dveře, zoufalá matka zabila
5měsíční a 3letou dceru ve městě Kouvola. In December 2011 in Kouvola, when juvenile justice workers were breaking down the door, the desperate mother killed her 5-month-old and 3-year-old daughters. Anastázie Zavgorodné ve městě Vanta a orgány státního patronátu 7. září 2012 násilně ukradli 4 děti, 6letou dceru, dvojčata, která měla 2 roky a nakonec i novorozeně. On the 7th of September 2012, social patronage bodies in Vanta forcibly stole 4 children from Anastasia Zavgorodnaya, 6-year-old daughter, 2-year-old twins and a newborn baby. Nejdříve 6letou dceru sociální pracovníci odvezli do Helsinek, kam za ní rodiče přijeli. The social workers first took the 6-year-old daughter to Helsinki, where her parents arrived sometime later. Matka svědčí, Veronika plakala, já jsem se jí držela. The mother testifies, Veronica was crying, I was holding her. Pak sociální pracovníci zavolali policii a ta vyrvala dítě z mých rukou. Then the social workers called the police, who snatched the child from my arms. Mě chytli za ruce a násilně táhli po chodbě. They grabbed my hands and dragged me down the hallway. Byla jsem v 9. měsíci těhotenství, čekala jsem narození 4. dítěte. I was in the 9th month of pregnancy. I was expecting my 4th child. Manžela povalili na podlahu, ruce mu dali za záda a nasadili želízka. They knocked my husband down on the floor, put his hands behind his back and put handcuffs on him. Odvezli nás na policejní stanici a vyžadovali po nás pokutu za to, že jsme bránili své děti. They took us to the police station and demanded that we should pay a fine for having defended our children. Tím jsme prý odporovali policii, která se ale na nás dopouštěla zločinu. We thus allegedly resisted the police, but they were committing a crime against us. Bylo nám oznámeno, že za našimi 2letými dvojčaty nemusíme spěchat, protože sociální služba nám je už odebrala. We were told that we did not need to hurry back home to our 2-year-old twins because the social services had already removed them from us. Týden po narození sociální služba ukradla i novorozeně. A week after the birth, the social services stole the newborn baby too. Tento zločinný systém, takzvaný státní patronát, byl již například OSN závazně zaveden ve všech zemích Evropy. This criminal system, so-called social patronage, has already been introduced in all countries of Europe on the binding command of the United Nations. Statistiky udávají, že ve Francii má juvenálka na svědomí 2 miliony umělých sirotků. The statistics indicate that the juvenile justice system in France has by now 2 million artificial orphans on its conscience. Norsko má pouze 1 milion dětí. Norway has only 1 million children. Z nich je už 200 000 ukradeno, to znamená každé 5. dítě. 200,000 of these children have already been stolen. That means every 5th child. V Norsku je denně kradeno 33 dětí. 33 children are stolen in Norway every day. Ročně páchá sebevraždu průměrně 59 takto odebraných dětí z rodin. Annually, an average of 59 children who were torn from their families commit suicide. Statistiky sebevražed matek se už ani neuvádějí. Suicide statistics of mothers are not even published anymore. Ve Finsku bylo v roce 2011 odebráno jen z úplných rodin 16 500 dětí. In Finland, 16,500 children were removed just from 2-parent families within the year 2011. Děti odebrané milujícím rodičům jsou sexuálně zneužívány, sociální služby s nimi obchodují a dostávají velké sumy peněz od státu za každé uloupené dítě. Children removed from their loving parents are sexually abused. The social services traffic in these children and obtain vast sums of money from the state for each child stolen. Na brutálním zacházení s dětmi po jejich pirátské krádeži milujícím rodičům nese hlavní vinu nejzločinnější organizace
v historii lidstva a tou je dnes OSN. The main culprit who bears the blame for the brutal treatment of children after they were piratically stolen from their loving parents is the most criminal organization in the history of mankind, namely the United Nations. Na těchto masových zločinech proti lidskosti se rovněž podílí celosvětová zednářské lože, světoví bankéři, mezinárodní takzvané dobročinné organizace, soudní systém, sociální služby a organizace na takzvanou ochranu dětí. Participants in these mass crimes against humanity are the worldwide Masonic Lodge, world bankers, international so-called charitable organizations, the judicial system, social services, and organizations for so-called child protection. 20. září 2012 se v Německu konala demonstrace a pochod proti juvenální justici a takzvaným sociálním službám. On the 20th of September 2012, a demonstration with a march was held in Germany against the juvenile justice system and the so-called social services. Němečtí bojovníci vyzvali společnost. Lidé, povstaňte. German fighters called upon the society. People, rise up. Prezidentem Brazílie byl podepsán antijuvenální zákon 12318/10, který chrání děti i rodiče a trestá sociální služby, pokud by kradli děti rodičům. President of Brazil signed an anti-juvenile act number 12318/10, which protects children and parents and penalizes the social services in case they steal children from their parents. Kéž je to příkladem prezidentům Ruska, Ukrajiny a všech národů světa. Let it be an example to the presidents of Russia, Ukraine and all the nations of the world. Prezidenti, povstaňte. Presidents, rise up. Je mezinárodním podvodem a cynickým výsměchem nazývat právem dítěte tyto nejkrutější zločiny, které jsou horší, než byly zločiny fašismu. It is an international fraud and cynical mockery to call these cruel crimes worse than the crimes of fascism the rights of the child. Ve skutečnosti jde o nejbrutálnější bezpráví a zločiny proti dětem, zločiny proti lidskosti. In fact, this is the most brutal injustice and crimes against children, crimes against humanity. Masoví vrazi OSN by měli být postaveni před Mezinárodní soud v Hágu, tak jako váleční zločinci v Norimberku. These mass murderers, representatives of the United Nations, should be brought before the International Court of Justice in The Hague, like the war criminals once at Nuremberg. Tyto dny poprvé rodičovské organizace světa ukázali na skutečného viníka současné genocidy dětí, kterým je satanská a genocidní organizace OSN. For the first time, these days parents' organizations worldwide have named the real culprit in the current genocide of children, the satanic and genocidal United Nations organization. Byzantský katolický patriarchát vyzývá tuto antihumánní organizaci. Okamžitě zrušte zločinné juvenální projekty genocidy dětí. The Byzantine Catholic Patriarchate appeals to this anti-human organization. Immediately withdraw the criminal juvenile projects for genocide of children. Okamžitě zrušte nadnárodní zločinecký a pirátský systém juvenilní justice. Immediately abolish the supranational criminal and piratical juvenile justice system. Okamžitě zastavte genocidní zločiny sociálních služeb na dětech a jejich rodičích. Immediately stop the genocidal crimes committed by the social services against children and their parents. Byzantský katolický patriarchát dále vyzývá všechny země světa, pokud OSN nezastaví tuto genocidní mašinerii,
Radikálně se od tohoto zločineckého systému oddělte. Furthermore, the Byzantine Catholic Patriarchate calls upon all countries of the world, unless the United Nations stops this genocidal machine, radically break with this criminal system. Vyzýváme všechny národy, nepřijmejte z OSN žádné programy, ani žádné rekomendace a konvence. We call on all the peoples, do not accept any programs, recommendations or conventions of the United Nations. Neupravujte podle nich své zákony a konstituce. Do not amend your laws and constitutions in accordance with them. Nepřijmejte žádné idášské dotace. Do not accept Judas subsidies. Mezinárodní organizace OSN se stala zločineckou a satanistickou organizací, která vede národy k masové genocidě. The International United Nations Organization has become a criminal and satanic organization that leads the nations to mass genocide. OSN maskuje zločiny proti lidskosti, nejtěžší bezpráví a brutální krádeže dětí pozitivními frázemi o právech dětí a jejich ochraně. The United Nations disguises crimes against humanity, gross injustice and the brutal stealing of children with positive phrases like rights of children or child protection. Jak se mají zachovat rodiče proti vrahům svých dětí? How should parents act towards the murderers of their children? Drazí otcové a matky, v žádném případě nezabíjejte v zoufalství své děti a nepáchejte sebevraždy. Dear fathers and mothers, do not by any means kill your children in despair and do not commit suicide. Sjednoťte se a zakládejte proti teroristům takzvaných sociálních služeb ozbrojené záchranné skupiny. Join hands and form armed rescue groups against the terrorists of the so-called social services. Za žádnou cenu si nenechte ukrást děti. Do not let them steal your children at any price. Pokud budete bránit své dítě a juvenální piráti vás přitom zabijí, pak umíráte jako hrdinové a patří vám čest. If you will defend your children and juvenile pirates will kill you, you will be dying as heroes and honor is due to you. Postavte se proti zločinům satanizace vašich dětí bestiálním juvenilním systémem. Rise in protest against the crime of satanization of your children by this bestial juvenile system. O vás pak platí Kristovo slovo. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo dává život za své přátele, za své děti. The words of Christ will then be true about you. No one has greater love than this, to lay down one's life for one's friends, for one's children. Jan 15:13. Gospel of John chapter 15. Tu jde o život věčný pro vás i vaše děti. What is at stake here is your and your children's eternal life. Nebojte se ztratit život pro Boží zákony a své děti. Do not be afraid to lose your own life for the sake of God's laws and your children. Bůh vám v hodinu vaší smrti dá věčný život ve své slávě. In the hour of death, God will give you eternal life in His glory. Heslo za Boha a za děti. The motto for God and for children.